První zářijový víkend a my jsme opět na otevřených sklepích, tentokrát v Brumovicích. V Brumovicích jsou k vidění původní malé sklípky, které návštěvníkům poskytují útulné zázemí a také ukryt před sluncem. Teď se nacházíme v Brumovicích, v obci, vlastně, která je mezi Kloboučkem a Kobylí. Jsme vlastně, dá se říct, okrajová část Modrých hor. Dneska máme otevřené sklepy, míváme dvoje otevřené sklepy, míváme v létě, to znamená v červnu, teď máme podzimní, máme to z toho důvodu, že jsou i burčáky. A vlastně, co se týče sklepů otevřených, máme 15 sklepů otevřených. Návštěvnost, doufáme, že letos bude pěkná. Tak je to tady takový komornější, je to menší, s tím vinařem ti lidé si lepší pohovoří, proberou vlastně tématiku, co se týče vín, co se týče zpracování, tož a jsme rádi, že lidi se nám vrací z toho důvodu, že opravdu tady je to taková pěkná přítok, atmosféra, rodinná atmosféra. Rodinnou atmosféru velmi oceňovali i návštěvníci. Takže odkud jste přijeli? Od Vyškova, je to vesnice mezi Bučovicemi a Vyškovem. A tady mladí muži jsou bydlí v Brně. Co vás na akci přilákalo? No, jezdíváme v průběhu roku na několik akcí a tady v Brumovici jsme ještě nebyli, tak tady ta lokalita poznat něco nového. Jak jste se o akci dozvěděli? Ze stránek Kam za vinařem, jsou to plány, že vlastně tam na celý rok, takže jsme to vyčetli a nic v okolí nebylo, tak jsme sem vyrazili. A plní tady ta návštěva vaše očekávání? Co byste tady vyzdvihli? Co je tady třeba jiného než na ostatních akcích? Velice nás překvapila taková domácká atmosféra vinařů. Přístup, jako že opravdu se vám věnují, jako říkají vám kolem těch vín. Jako, fakt ten přístup těch vinařů je výborný. Klobouk dolů, jak to tady vinaři pojali, protože jsme zvyklí úplně na něco jiného a tady opravdu je to o té domácké atmosféře. Velmi zajímavá je i historie místních sklípků. Malované sklípky jsou také velmi typické pro obec Brumovice. Třeba nyní se nacházíme u jednoho z nejstarších sklípků ze začátku 20. století. Sklípky, co tady se nachází na této části, to znamená, tady je to takzvané u písníků, tady jsou roku 1920 zhruba. Čím jsou typické? Typické jsou tím, že jsou rozmanité, každý sklípek je jinačí. Někde jsou vlastně uskupené sklípky, které jsou opravdu stejné, ale tady vidíte, že každý sklípek je prostě architektonicky úplně jinačí. Jsme třeba viděli tady i malované sklípky. Je to nějaká speciální kultura, která je přímo tady z Brumovic? Není to přímo kultura z Brumovic, ale máme tady velice šikovného hocha, který to tady vlastně maluje. Tak vlastně tady pan Mach ten využil toho a udělal to takovým pěkným stylu, selským stylu. Otevřené sklepy v Brumovicích pořádá spolek brumovických vinařů, který ve svých řadách má i dlouholeté starší členy, ale také zástupce nové, mladé, nastupující generace. Spolek jsme zakládali v únoru roku 2010, což znamená, že už je nějakých 13 let. Členové, prakticky nejstarší člen má 82 let, nejmladší člen prakticky tady má, myslím, 19 let, což je pěkný, hlavně ti mladí kluci, že jdou za námi a mají rádi to víno. Členů celkem máme 35. Jak byste hodnotil tu spolupráci mezi těmi nejstaršími a nejmladšími? Jak to funguje? Já si myslím, že velice pěkná, snažíme se těm mladým ty informace vlastně předávat. Jsme velice rádi, že ti mladí vinaři nám naslouchají a opravdu je to vidět v těch jejich nádherných vínách, které velice dobře zpracovávají a jsou velice dobré. Naopak, je čemu se učit od těch mladých? Od těch mladých, ono dneska ten starší vinař trošku se potřebuje učit i od těch mladých z toho důvodu, že dneska je to přes internet, přes Facebook a samozřejmě ten starší vinař, pokud chce prodávat víno, tak nějakou tu reklamu si musí udělat a s tím nám právě pomáhají tě ti mladí členové, na což jsme samozřejmě my starší velice rádi. Z mladých vinařů se nám celou dobu věnoval a provázel nás pan Petr Cichra, nový jednatel spolku brumovických vinařů. Jak jako zástupce mladých vinařů hodnotí spolupráci napříč generacemi? Určitě ve spolupráci s těmi staršími, od nich získáváme veškeré ty zkušenosti, že jo? Ale jim zase unikají třeba informace o nových trendech ve výrobě, takže my to se snažíme skloubit s jejich zkušenostma a s moderními technikami, zároveň jako zachovat tradiční postupy a veškerou vlastně péči ve vinohradě třeba, tak to všechno přejímáme od nich a my si zase z těch moderních trendů vybíráme to, co nám vyhovuje a to použijeme. Na druhé straně obce jsou sklípky zajímavé zase něčím jiným. Ano, tak tady ta řada sklepů jsou vlastně poválečné sklepy
a je typická tím, že jsou vlastně kopaný do velkého svahu a jsou atypické spíš tím, že se nejde dolů, ale stoupá se. Takže než se dostanete sem do zadní části, tak dáte tak 3 schodky nahoru ještě. Možná nikdo neví, proč se to tak dělávalo. Možná, že tehdy bylo počasí chladnější než teď. Výborná vína, domácí atmosféra a zajímavé sklípky, tak to jsou Brumovice. Letos poslední akce, ta se bude konat v prosinci, což je akce Košt mladých vín. To znamená, že vlastně vína, které letos vypěstujeme, tak v tím prosinci okoštujeme. Jsou to sice ještě takové mladé, bouřlivé vína, ale už se z toho pozná, jaké to víno bude.